Hezký den, dneska je zatím nejteplejší den v roce. Tady na sluníčku je tak 42 stupňů, ve stínu 36. A my jsme hledali na Šumavě Bošice. No a máme 7,5-kilovou šunku na kosti od Leka. Přišli jsme jí dát naší posluchačce, která se jmenuje Blanka a poslouchá na chatě opravdu Blaník. Dobrý den. Já vás vítám. Děkujeme moc krát. Tak tady je, jak dlouho tady ten Blaník posloucháte už? Nějakých 20 let, určitě. Řekněte mi, vy budete dělat tady přímo, máte tady kdy? Ne, povezu ji do Budějovic, do Rudolfova, protože dneska má můj vnouček svátek, je to Kubíček, takže budeme grilovat. Jak ji tam dostanete, vy tady nemáte auto? Ne, povezu ji na motorce, bude to bezvadný. Jezdíte na motorce? Jezdím. Tak hodně štěstí. Šťastnou cestu. Jak to dopadlo. Dobře, tak já vám gratuluju. Děkuju moc. Další 7,5-kilová šunka na kosti od Leka má svého nového majitele, respektive majitelku. A pokud jí chcete taky, napište SMS-ku, kde trávíte léto s Blaníkem a uvidíme. Třeba ve čtvrtek vyrazím právě za vámi. Naslyšenou a nashledanou. Užijte si léto s Blaníkem. A my vám k tomu přidáme něco extra. Exkluzivní 7,5-kilovou šunku od kosti od Leka. Krásný nový krajánek. Rádia Blaník.